Čau, takže vítám vás u dalšího videa, dneska to bude video zase na náš let's play na hru Star Wars Heroes. Je to vlastně hra, kterou teda nevím, jestli se vám teda líbí, protože nevím, minulý díl nevím, to se ještě neví, ale uvidíme, podle víte, podle čeho, ale nevadí, ten zahrát zase. Dáme 10 minut, když se dotočil Modern Combat 5, takže ta hra mi spadla, ten Modern Combat, sakra, to mě hodně naštvalo. V tom lepší, protože prostě já jsem na to úplně zapomněl. Já jsem to normální. To je Rattle a jeden. Úplně jsem na to zapomněl, sakra. Vytrénovat. Hlavně budu hrát kampaň, abych měl lepší level a potom půjdu na multiplay teprve. Takže já spíš budu projedu level ze všechny kampaně a toho. Teď se budeme mluvit o tom, ale budu mluvit o Star Wars. Já nevím, jestli to slyšíte, ale jo, vlastně my jsme to potom museli jako slumit tu hru, protože bez tak vlastně tam neslyšíte vůbec nic. A on se healu, jo, to se si dal životy. Mrtvý. Zabij ho, dělej. Do killni ho. Dělejte něco. A teď ještě poslední meč, to by ho mohl killnout, yes, killlo ho to. Takže uděláme 10 minutovku a nevím ani kolik mám, minuta, to už jsou 2 minuty, jo, co jsem to natáčím, paráda. Kill, nebude ještě, no. Má nějakou, jo, tam on má granát, jo. Kill, paráda. Střílej. Jaká opice je s náma, co to je za opici? What the fuck? Možná si natočím ještě jeden díl Modern Combat. Nevím, dneska budou možná dva, já nevím. Proč to takhle udělal ten týpek? To jsme bylo do něho. Aha, a teď ještě poslední. On se healu, jo? Za život. Aha, mrtvej. To je déža. To je déža. Ano, Modern Combat ne, to už nebudu natáčet dneska možná. No, tam je teď červená stračka, je tam červená pípa. Ty pičo, tak to bylo dobré, že nám to přidal životy, když jsme měli životy naplno, ale to je dobré. To by nás píchl do řití, jo. Zemřeš, počkej. Jinak lidi, bude Half-Life na počítači. Bude hafe na počítači, já se ale pokusím ještě najít nějaký dobrý program. Protože já jsem našel takovou stránku, stránku, nevím jak se to jmenuje, prostě je to stránka, kde se stahují většinou všechny nastahuj.cz, nebo prostě tak nějak. A kde jsou všechny programy, úplně všechny programy pro natáčení. Našel jsem nějaký Ice Cream Recorder, ale to spíš ten recorder je dobrý, ale bude jenom vlastně pro, když budeme hrát nějaké flash hry, protože to je jinak na nic. A už máme jenom dva, jo, už nám někdo zemřel. Shit, tak to je špatná zpráva. Co tak měl zamrhat? Ne, na skille. Počkej, my si vlastně můžeme dát životy, že jo? Ty dám životy. Yes. Bude zdravý. Tohle to bylo tam zažil granát, jo. Ša. Pum, šakalaka. Hej. Mrtvý. Yeah, victory, ale máme jenom 2 hvězdy, protože jeden nám zemřel, no, kam už tam zemřel. Smůla, no. Nevadí, to určitě už má určitě jako 5 minut, jo, tak to ještě tam jeden zápas a ukončíme to. To je nějaké rychlé, teda pomalé. Maybe later. Další se. No, dělej. Zase ne, protože to je taky na internetu. Nebo nevím, no už to jde, já jsem si tam myslel, že se něco stalo, já jsem asi něco zmačkl teď, nevím co jsem zmačkl, já většinou mačkám a nevím co.
Jo, jde to. No tak nejde. Select battle. Jdeš, vole, nebo ne? Jo, jde. Battle, tak. Jo, aspoň, že jste to neslyšeli, víte, co to bylo, nebo nevíte, ale to je dobře, že to nevíte. Dneska ještě ani nejsou spalí a to je teprve půl jedné ráno, což je divné, ale ještě vůbec ještě nechci spát, to je možná tou kofolou, jak jsem vypil, já jsem se do toho snad se zbavil, ožral tu kofolu, možná tím se mi nechce spát, a to je dobře, aspoň bude pro vás videa, aspoň pro vás budou videa, takže máte lepší to, protože natáčím videa. Jinak dneska si na to, dneska ještě musím ten speciál, no, ten ještě pořád nevyšel. Já vím, a za to mě nemusíte teď to nic říkat, ale prostě já vím, já jsem prostě ztratil to, já to musím nadabinkovat, takže na ten dabink taky nemám čas zrovna. Maximálně tak, že budu prostě mluvit sračky, že vlastně to. Ale to možná si zítra nadabinkuju a prostě ten speciální nevím, já asi ani speciální, já jako vydám to 300 a já už udělám speciál za 1000 odběrů. Jo, já nechci jako dělat speciál za každou stovku, protože to nemá cenu, jo. Každá stovka, jako co. No, co jako, ten třetí má nějaký batoh a to má být jako speciální, jo. Má nějaký batoh na sobě, jo. A že hází granáty, jeden týpek z nich. Tak to je jiná. Takže. Ty vole. Já nevím, jo. To je ten souboj, já už končím, protože už to máme přes 10 minut. Jako není to přes, ale bude to. A to jako možná stačilo už, jo. No, sakra. Co po mně hází granáty, trotle? Nechci, aby zemřel. Oh shit. To je špatná zpráva. Ne, on nám zemřel už. Nevadí. Doplníme životy, protože ten měl takové divné životy už. No, to už je taky jako mrtvý, jo. Asi hezký jako dál životy. Ne, nezabij mi ho. Ne, už jenom jeden žije. Už jenom jeden žije. No, zabij mě. Takže to si jako nemůžu. Ne. Jestli životy dělaj, tak to je lepší. To si, že on doplnil životy a už se děláš bachrem, jo? To mě nekilneš. Yes! Victory, jeden přežil, takže jenom jedna hvězda. A to nevadí, už to tady ukončím, má to 8 minut, což je skoro 10. To by jako pro vás stačilo zatím, takže... já už se tady loučím, můžete nechat tady na tomhle video like, můžete dát odběr, pokud ještě neodebíráte. A sdílet video a vy se zatím mějte a zatím čus.